Další počet 44 dobrých bodů. Ano, studujeme soutěž, kde si šťastnou dáme cestu, Tomi. Dobré body, nikoli trestné body, za každou překonanou překážku. Podle jejich pořadí se přepisují pozitivní body. Maximální počet při překonání žolíka 44, překonání té, řekněme, snažší varianty osmičky, těch bodů 36. Naopak při chyby na žolíku se odečítají body a bývá jich pouze 12. Startuje pomáda 1 a Tomáš Krauchner. Čtyři, 36 dobrých bodů a čas 56.